Vypadá to, že vláček Troy je dneska ve formě. Ahoj, Troy. Copak, že jsi tak spokojený? Ty jsi byl na výletě okolo pobřeží. Paráda. A kam máš namířeno? Teda, ty se máš. Ráno na pláži a teď se jedeš proměnit do Tomovy autolakovny. Máš to štěstí. Zdravíme, Tome. Vybíráš nějakou pěknou barvu pro Trojovu proměnu? Že nevíš, v co ho proměnit? Možná bys ho mohl proměnit v nějakého mořského tvora. Před chviličkou přijel z pláže. Tome, jsi si jistý, že tohle je ono? No tohle bude mnohem lepší. Dobrý nápad. Černou barvou budeš moci nakreslit nějaké detaily. A možná si sebou vezmi malý i velký štětec. Jenom pro jistotu. Máme všechno. No jasně, tvoje bedna z doplňky. Co pak to je? Ploutve, že ty se chystáš proměnit Troje ve žraloka. Troji, hádej co, Tom tě promění ve žraloka. Podívej, dokonce má pro tebe i žraločí hlavu. Tom potřebuje, aby ses otočil dokola. Jedině tak tě bude moci celého nalakovat. Už můžeš otevřít oči, Troji. Teď ti jdeme nastříkat břicho. Ještě pár detailů. Co pak to je, Tome? No jasně, to jsou přece žábry. Díky nim mohou žraloci a další ryby dýchat. Věděl jsi to, Troji? Tak a teď ti Tom ještě udělá skvrny na kůži. Vypadáš dobře, Troji.
Ale něco pořád chybí. No jasně, potřebuješ žraločí ploutve. To už je lepší. Vypadáš skvěle, Troji. Vsadím se, že se budeš chtít pochlubit ostatním. Jak moc ti to sluší. Perfektní nápad, Tome. Troj pojede zpátky na pláž. Přidáš se? Máš pravdu. V tom případě se budou hodit sluneční brýle. Užijte si to, kamarádi. Buďte pěkně v suchu. A na viděnou zase někdy příště. Ahoj, Tome. Co pak máš za plány s touhle helmou? Ta je přece pro astronauty. Říkáš, že chceš proměnit roky v raketáka Baze? Jako kosmonautovi ti to bude moc slušet, Roky. Tak, jakou barvou začneme, Tome? Říkáš, že na podklad budeš potřebovat dvě? To je ale nezvyk, že? No jasně, raketák Bas má bílé tělo, ale fialovou hlavu přece. Tak, teď ti namalujeme hlavu na fialovo, Roky. Vypadáš, jako bys měla závrať, Roky. Jsi v pohodě? Perfektní, tak přeměna může začít. Tahle zelená barva je na nějaké detaily Rokyho outfitu. Tak, to aby si použil menší štětec, ne? Slyšela jsi to, Roky? Tom říká, že tě to možná bude trošičku lechtat. A teď přichází na řadu ta nejlehtivější část ze všech. Haha, zkus to vydržet, Roky. Tohle je kontrolní panel, ale nejsou na něm žádná tlačítka. A jo, tady jsou. Podívej, už je to skoro hotové, Tome. A jo, jasně, bude potřebovat nějaká křídla. To ale bude ještě chvilku trvat. Říkáš, že už jsi z nějaká nachystal? Teda tomu říkám profesionalita. Nádhera. Tom říká, že pro tebe má nachystáno ještě něco, Roky. Jsi v pohodě? Říkáš, že se cítíš divně? No trošku divně i zníš? OK, Roky. Tom říká, že je čas na start. Tři, dva, jedna, start!
Co pak se děje? Proč se nehýbeš? Vypadá to, že Tom na něco zapomněl. OK, raketák Buzz má přece tlačítko na vypnutí a zapnutí. Vypadá to, že už jsi zapnutá, tak to zkusíme ještě jednou, Rocky. OK? 3, 2, 1, start! A tady letí vzhůru do nekonečna a ještě dál. Skvělá práce. Ale ne. Jak ho teď dostanete dolů? Pa. Že se přestrojíš za kapitána Ameriku? Nechápu, čemu to pomůže, ale OK. Hej, Tome! Mohl by si Meta znovu proměnit v kapitána Ameriku? Výborně, tak se vydáme do autolakovny. Nejdřív budeš potřebovat brýle. Začneme s modrou barvou. Pěkné, vypadáš dobře. Že přidáš ještě nějaké detaily? Tak jo. To je super. Co tam máš dál? Helmu. Vypadá to parádně. A štít pro kapitána Ameriku. Tak, jdeme to namalovat. Modrá a červená. Teda, ty vypadáš úplně jako kapitán Amerika. Aha.
Hej, Jeremy, kapitán Amerika je tu, aby pomohl zachránit ten míč. Wow, tak tohle bylo fakt něco. Uvidíme se zase příště, kamarádi. Ahoj, Karle. Ty se dneska ale tváříš fakt vážně. Co pak se děje? Aha, že jedeš k Tomovi na návštěvu. Tome, hej, Tome, jsi doma? Dobré ráno. Vítejte v autolakovně. Tome, Karel říkal, že by rád vypadal jako Batman. Myslíš, že by to šlo? OK, Tome, tak začněme šedým lakem. A co dál, Tome? Máš pravdu, teď se nám bude hodit veliký štětec. A žlutá barva. To je ale perfektní žlutý pásek, Tome. Co pak? Netopír. Paráda. A maska. Batman. Díky moc, Tome. A uvidíme se zase příště. Malý Charlie má dneska takovou veselou náladu. A není se co divit, vždyť je na cestě do Tomovy autolakovny. Ahoj, Tome, jsi připravený na Charlieho proměnu? A v jakou postavu ho proměníš? Z Charlieho bude skvělý pokojo. Oba dva jsou stejně neposední. Tom říká, že potřebuješ ochranné brýle, Charlie. Máš nějaké menší, Tome? Tak a teď můžeme začít, Charlie. Ta modrá vypadá parádně, ale možná je ten sprej na Charlieho trošku moc silný. Že máš i nějaké menší barvy ve spreji, teda ty jsi připravený.
Tak, základní vrstvu máme. Teď potřebujeme najít takovou barvu, jakou má pokojová pleť a nastříkat Charlie mu ruce a obličej. Pokojo má světlou pokožku, že? Ještě, že máš na sobě brýle, Charlie. Tak a teď to nalakujeme, aby to vypadalo, že máš ruce. Vypadáš dobře, Charlie. Zajímalo by mě, k čemu je tohle. Vypadá to jako stejný zip, jaký má Pokojo. Tom pro tebe má dokonce i klobouk, Charlie. Tenhle ne, ten je pro čarodejnice. Tenhle taky ne. To je ten pravý. Perfektní, teď jsi připravený, Pokojo. Co pak, Tome? Ještě něco? A k čemu pak je to rádio? Počkej, Charlie. Tom ti zapomněl dát ještě jednu poslední věc. Sluneční brýle. To je paráda. Tak a teď jsi připravený. Celá ta proměna a tyhle taneční kreace. Teda ty jsi opravdový Pokojo, Charlie. Skvělá práce, Tome. Okay.